Čau všichni, já jsem Krištof a já jsem Vojta. Vidíte v kurzu mentálních modelů. Možná se ptáte, co to sakra ty mentální modely jsou, ale za nás je to jedna z nejužitečnějších věcí, kterých jsme objevili, které vycházejí z evoluční biologie a můžou pasovat právě na ten náš moderní, složitý svět a můžou nám pomoci se v něm líp orientovat a líp rozhodovat. No a proto se teď dělíme o ty mentální modely právě s váma. Přesně tak, můžete si to představit tak, že máme nějaký počítač a tam si instalujeme různé aplikace. Pokud na počítači nemáš aplikace, které dělají nějaké efektivní věci, třeba zapneš si malování, tak můžeš malovat. Pokud nemáš aplikaci malování, nic nenamaluješ. A stejně tak, mentální modely slouží naší mysli, aby mohla efektivně provádět různé věci, třeba se rozhodovat, proto jsou v mentálních modelech v tomhle kurzu zařazený rozhodovací principy, břitvy. Potom tam jsou zařazený i nějaký kognitivní zkreslení, což jsou nějaký jako kazítka, který si neseme právě z evoluce a potom samostatní mentální modely, ty nejefektivnější věci, které můžeme dělat v našem životě, které nám sloužejí pro to, aby jsme se pohybovali a vůbec rozuměli světu nějakým jako lepším způsobem a vlastně můžeme to použít jak v osobním životě, tak to můžeme použít v pracovním životě, v biznisu, ve všech sférách našeho života jsou mentální modely užitečný. Charlie Munger o tom vždycky mluvil tak, že ty máš nějaký jako různý informace, které ale nejsou efektivní do té doby, než je dáš do nějakého konceptu. Protože pokud máš rozstřelené informace všude možně a nemáš je spojený, nemáš je nějakým způsobem uchopen, tak je nemůžeš používat. Proto tady jsou mentální modely, aby jsme měli ty aplikace do našeho života, které můžeme užívat a budou efektivní. Takže mentální modely jsou nějaký principy, které můžeme nainstalovat do naší mysli, aby jsme se líp rozhodovali, aby jsme se líp orientovali v životě. A je to něco, co nevychází jenom třeba z evoluční biologie, protože se tady věnujeme právě kognitivním zkreslením a všem možným zaujetím, kterým podléhá právě naše mysl, ale jsou to i efektivní strategie a modely, které si osvojili třeba Elon Musk, Jeff Bezos, právě Charlie Munger a další lidi, kteří tyhle modely dovedly tam, kde dneska jsou. Přesně tak, jsou to znovu a znovu opakující se principy fungování nějakým způsobem světa, jak to sociálního, společenského, tak i principů našeho života a světa, jak se v tom světě pohybujeme. Můžete si to představit taky jako abecedu. Když máte abecedu, tak vám je k ničemu. Máte písmenka, ale záleží až na to, jak ty písmenka poskládáte. Když je poskládáte, tak máte slova. A ty slova až potom jsou efektivní jednotky, které můžete používat ve větě. A stejně tak jsou mentální modely efektivní jednotky, které můžeme používat v životě. Tak jo, já už nemám co říct, takže vidíte v kurzu mentálních modelů a užijte si jeho průběh. Mějte se krásně, čau! Ahoj.